Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta. O 5 minút začíname. Ahoj kamarádi, všetci zdravíme od nás Ludgeřovic. Dneska máme neděli. Máme takový tady krátký výlet, jedeme do Orlové na sraz veteranů. Původně byl plán, že se měl jít na Brunovi, ale mám to rozdělané, budu dělat Dynamo. Mám vytážené, nebudu to nechat repasovat ani firmu, jo, protože to nedobíjí, takže na nějakou akcičku ještě musíme počkat. Takže jdeme po svojich. Trošku se musíme oblec, je chladno. Jsem tam 2-3 kapičky spadnou, svítí sluníčku, vím jak bude. Odpoledne se má co si spustit. Je 9 stupňů, to je tak akurát na motorku. Takže my teď jedeme na setkání veteránů, na nějaký sraz. Další víkend, co bude? Další víkend by měly být křtiny Bruna, budeme křtít Bruna. Pak bychom měli jet v Chorvatsku a potom ještě nevím co. Uvidíme. No jinak Andra má rýmečku chytla. Asi zvíří večky rýmečku. Dobré, není čas, Andra řídí. Takže auta si sjíždějí, vykupuje nám sluníčko, popichuje sluníčko. Vypadá, že nám počasí vyjde. A jinak doufám, že bude méně lidí. Já si myslím, že všichni budou na NATO. Takže by tu měl být méně lidí. By tu mělo být. A už jsem mu tomu tam postavilo. Ten se tu naběhá. Vypadá, že se to sjíždí. Do 10 hodin. No. Jen ať jsou všichni na NATO, ať tady je méně lidí, ať si to můžeme v klidu projít. Tady jde do smrať. Smraťoch jede. A... Tady máme nějaké pěkné uloženky. Už se to sjíždí pomaličku. Tak to je nádhera. Skoro, že nemůžete cítit tu vůni toho benzínu. Ale ty se radla veš. To je pěkné, že? Potlučený. Já mám podobnou sajtku. Mám tyž takové listové pera. Ono vypadá, že to je pojízdné. Ale ten je hodně potlučený. Thank you.
nemám, jinak mám v autě. Tady tam má pěknou barvu. Staré, ale dobré. Ja sam se kuda malo skupila, skupila i odrasla ja.
Počkej, není to... Myslím se, že to je ten, na to není. My jsme Orlovou jenom projížděli. Tu je cukrárna otevřena. Andra chce vidět, jaký tu je pěkný kostelík. Máme ještě čas, no oni... Ono to ještě přijíždí. Já si myslím, že všichni jsou na NATO, takže to bude tady. Je hodně zajímavé. Už se to sjíždí, zas přijel nějaký starý veteran. Aha. Ten traktor byl dobrý. Tut, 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 tut. A tam jde nějaká velká motorka, ale to není veteran. To je BMW. A tady Orlovčania. Jaký mají kostelík. Jak se dobře zrobilo? Zrobilo se normálně pěkné počasí. Myslím si, že kdyby bylo hlášené lepší počasí, tak jich tady bude víc těch veteránů, že? Že bude počít, že? Tam je proslov. Je tam pše, tam nepůjdeme. Je. Za kostelem nějaký parčík. No ježiš, my jsme zklamaní, že Bruno není na srazu, no ale... Není ještě hotový, no není, nejde, no, nedobíja. No. Památník hrdinům. To je nějaký farát tu pochovaný, ne? Hohenlohen, nějaký možná grof. Kostelík. Kostelík je moc pěkný. Najezený jsem posnídal dobře. A na oběd půjdeme do Globusu. Doufám, že se mi v krku nerobí kulička. Je, a jinak tady pořádají vyhlídkové jízdy starým autobusem. Ten se jezdí jako miminko, možná jako... Jo, oni se umí to, můžeš svést. No, dělají okruh. Tam je pravají vstupenky. Ten je moc pěkný. Mají okruh nějakýma značení. A to je zunda. A i stážným. No, to bude mít i zpátečku v srdce. To bude mít i zpátečku. 100% zpátečku. Jo, má, dívej, he. Někoho, kdo bude mít tu příležitost takovýto bagr nebo jakékoliv nářadí od firmy Mini Bagger Orlova, si bude moci vypůjčit. Firma Mini Bagger Orlova nás taky podpořila tomu, že nám tady jezdí krásný historický autobus RTOčka od červené. Předprodej jízdenek je proti mně v levém rohu na náměstí. Máme domluvených 5 jízd, vidím, že 3. jízda už je připravená na odjezd. Využijte toho, zaplňte autobus. Vy starší, udělejte tu svou nostalgii, vemte sebou děti, aby se taky svezli, ať vidí, jak se kdysi jezdívalo, v jakých autobusech. Dneska na to krásně vzpomínáme. Zajděte a... Kupte si jízdenku za 30 korun, je to takový malý příspěvek, který nás taky podpořil. Pan Firla, autodíly, který opět je takovým sponzorem. V tuto chvíli bych taky chtěla poděkovat panu Podolákovi, který přidal právě pod kostelem. Máme tetování zdarma pro děti, máme tam nějaké házení. To je BMW, Andro. Ještě teplo se zrobí. Se svými rodiči.
Co? Že tě teplo se zrobilo. Já se teď musím otáčet, protože... Přijel další bavoraček. Co to kape? Kdeš? Aha, Andrea smrká. Naprosto úžasná kapela. Kapela Belegro a já teď v tuto chvíli vítám sedm členů této famózní kapely, která nás tady doprovází svou country muzikou. Šestí členů, kteří nás svou kapelou nebo provází krásnými skladbami a moc, moc za to děkujeme. Bez vás by to platy fakt nebylo jedno. Takže jsme se shodli s Andreou, sice to ještě přijíždí, jsou tu zatím dva bavoráky se Sajdou, jeden Zundab, ale Bruno je nejhezčí. Bruno je takový sexy. Je to sice předělaný Rus do Wehrmachtu, ale bohužel, ti, co to nepochopili, prostě jsem to tak koupil, jo? Já jsem to nestříkal, nemaloval, prostě jsem to koupil v šedé barvě. Ten pán, co to měl, ten Polak nebo kdo to prostě dával do Wehrmachtu, takže já už v tom jedu, jo? Kdybyste se někdo divili, proč Rus v tady těch barvách, povalečná motocykl a v barvách Wehrmacht, no protože to tak bylo. A já už se toho držím a tak v tom jedu. Andrea předává slovo. Tak to je historie, měli jsme v oranžové barvě, jsme s tím jezdili na Slovensko. A to tata jak koupil tu první verzi s těma blinkrama a zastali nás na Slovensku policajti, tak čuměli, co to je. Přitom to byla obyčejná škodovka, akorát měla přidané blinkry. A myslím zadní světla už tata měl také širší. Nevím, co to byl za typ. Jo, tady ty. Měli škodovky, že? Ty úzké takové. Ligulík vytuněný. Žigulík vedle žigulíka. Starý Ford. Prodám. Tak ten je hodně zachovalý. To je ono. Jde cítit novotu. To jsem měl jako model. Mají to kluci tak nádherně zrenovované. Vypadá jak Zetor. Tu kabel, tam kabel. Všude sám kabel. To ještě jde cítit hnojem. Tak už to trošku zhoustlo. Další mopedak. Už to zhouslo. Počkej, tu jsme neviděli, tady ten. Tuk, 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 tuk. To je škoda jet na pole s tím. Ten na pole nejde. A to pěkně zrenovované. 1950. To je 50 a já mám 55 Dněpra. Co to je za auto? A tu je Tatra. To je Lada? Mám nějaká verze letní. Lada? Bob se to neznám. A hezčí jsou v té červené barvě.
počasí vychází, neprší, no. Myslím si, že by možno bylo víc lidí, kdyby nebylo NATO. No jsou všetci na NATO. Aktivní a pořádně do terénu těch zážitků na vozidlech, na motorkách opravdu mají hodně. A my jsme si dneska k tomu rozhovoru jednak vybrali možná jeden takový silný moment a potom ještě spoustu dalších zážitků a cest, které spolu se svými člověk musí řešit, tak to je velmi náročné. Na druhou stranu, když se na to vzpomíná, tak je to velice zábavné. Takže já přidám mikrofon a dám ten prostor k tobě, aby to se rozhodl. Děkuji za slovo i za pozvání na rozhovor. Já vás tady všichni vítám. Akce je zase krásná jako Vardinovi, když máme trošku zimu. My na Slovensku, Slovensko, ale dokonce i země jako Velká Británie, protože naši kolegové dva veteráni stíněli na ostrov Man, kde každý rok probíhají závody veteránských motorek. Takže to byla asi nejvzdálenější cesta. Jeden náš člen byl tak v Turecku, v Řecku, prostě byli jsme rozježděni po celé Evropě. Nicméně na veteránských strojích jsme letos vyrazili čtyři členové do Litvy. Polskem do té Litvy není na těch motorkách příliš záživná, protože vede skoro pořád rovně, tak jsme se rozhodli, ale na starých jiných motorkách, jiných značek, aby jsme tam byli dříve. Takže jednu cestu tam jsme zajeli za dva dny, každý den jsme najeli přes 500 km. A tak my jsme viděli, prošli jsme. A teď jdeme na nějaký hradek, zámeček, nevím. Pak do Globusu na oběd. Nebylo to ani velké, taky malý srázek. Ale stačilo to. A tři sajdy. Tři, čtyři a jedna javka. Jdeme dál. Cesty toulaví. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím, s kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví. Cesty toulaví, na jednom místě stát mě nebaví, tam, kde jsem ještě nebyl, tak se zastavím a dál mě vedou mý cesty toulaví. Cesty toulaví, jak za starých časů komedianti spoutí. Každý z nás to ví, že žádný cesty nejsou rovný, že se kroutí a kroutí. Cesty toulaví, já vím, že se vás už nikdy nezbavím, s kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví.
starých časů komedianti spoutí. Každý z nás to ví, že žádný cesty nejsou rovný, že se kroutí a kroutí cesty toulaví. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím, s kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví, že dál mě vedou mý cesty toulaví.